násobení číslem 3, strana 11, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha zní. Jana připravuje čtyři obložené chlebíčky. Každý chlebíček ozdobí tři kousky síra. Kolik kousků síra Jana potřebuje, jdeme na doplnění zápisu. Celkem chlebíčku. Tady se píše o čtyřech, z názornění vidím čtyři. Zapíši čtyři. Síru na jednom chlebíčku najdu ozdobí tři kousky síra. Čili síru na jednom chlebíčku tři. Takže se do toho pustím. Jeden, druhý, třetí na jeden chlebíček, jeden, druhý, třetí kousek síra na druhý. 1, 2, 3 na třetí, 1, 2, 3 na čtvrtý. Tak, výpočet. No, kdybych to dělal sčítáním, tak bych napsal 3 plus 3 plus 3 plus 3. Jenže, žádné sčítání. Jsme velcí, dovedeme násobení. Takže, kolik bylo chlebíčku? 1, 2, 3, 4. 4 krát 3 po třech. Rovná se 12. Otázka, kolik kousků síra Jana potřebuje? Jana potřebuje dvanáct kousků síra. Jana, Jana, velké okay, je na začátku, potřebuje pod potřebu je, ale máme potřebuje, ale potřebuje, potřebuje, 12 kousků, kousků síra. Tady to máme napsané s i, je to tvar výjmenovaného slova. Sír, síra, Výmenované slovo posa. Jana potřebuje 12 kousků síra. Máme všechno? Zápis, názornění, výpočet, odpověď. Jana potřebuje 12 kousků síra. Hotovo, dejte se do toho.